OK, tak hurá do toho. Hele, já vám něco povím, OK? Já jsem něco totálně vymyslel, jo? Já vím, že když to mi něco vymyslí, tak to bývá totální kravina, ale já jsem totálně vyřešil naši situaci s Magnumem, OK? A s municí do Magnumu. Hele, proč nosit jenom jeden Magnum, když člověk může nosit dva, no nemám pravdu? Čili. A tímhle získáme dalších 6 nábojů do Magnumu. A pořád máme nějakých 26 tisíc, jo. Čili 6 a 6 je 12 a 10 je 6 a, ne, je 22, což není špatný. OK? Jo, ono jako, bože, nedívejte se na můj ataše, když je to v skutku v dezolátním stavu. Bože. Ale tím, jak jsem se zbavil ty mauzerky, protože k tomuhle prostředí se mě víc hodí tady ta kráglovačka. Tak se uvolnilo místo, a proč ho nevyužít tímhle? Tak hurá do toho. Všechno by mělo být vyupgradovaný, jako munice nemáme tolik, co se budeme nalhávat, ale tak víte co? Člověk musí pracovat s tím, co má, nemám pravdu? OK, jako na jednu stranu mě ta hra bude chybět. A... No, když jsem u věcí, co mě teda nechyběly, Sadlere. Nemůžu říct, že to bys nebyl jedna z nich? Já totálně nechápu lidi, co mají dlouhý nechty a jak dokážou odolat tomu nutkání se kousat. Já se nekoušu, ale to jenom proto, že se vždycky ostříhám dřív, než je stihnu, než budu mít šanci tam něco kousat. Leone, jak vypadají tvoje nechty? A tak jako docela dobrý, hele. Takový to akorát na dloubání v nose, ale zase žádný dlouhány to nejsou, no. Wow, normálně jsem tak strašně smutný, že Ashley se přidává k Sadlerovi normálně. Wow, normálně slyšíte ten smutek, že se o ní nebudu muset starat, wow. Moje srdíčko normálně puká ve dví. Wow, smutnější jsem v životě nebyl. Dovolte mi, abych jí zahrál na ty nejmenší housličky, co kdy najdu, OK. Každopádně, na jednu stranu mě tahle hra bude definitivně chybět. A na tu druhou, jo. Ten nahrávací proces z něj chybět nebude. Jako to, že to vidíte v takové kvalitě, jaký to vidíte, jo, je tak trošku mezi náma menší zázrak. Tak ono ze začátku trvalo, než jsme to vykoumali, že jo, ono ty první epizody nevypadaly úplně nejlíp, jo. Což jak se tak zdá, začíná být takový to prokletí těch VR sérií, jo, protože Alex to měla stejně. Pokud jste viděli první Alex epizodu, nebo pokud jste ji neviděli, tak ona byla přiblížená. A navíc se to strašně všude klepalo, jo. Takže když jsem dělal mírný, když jsem se chtěl podívat doleva, tak místo toho, aby to bylo pomalý a cinematický, tak to bylo. A pak jsme to jakž tak vykoumali, no, ale hold je to prokletí, no, hold je to prokletí. Protože kvůli tomu agentovi, díky tomu agentovi, jsme ztratili náčelníka Mendeza a Ramona. A nicméně, to byl Big Cheese. Nicméně, všechno bude postupovat dle plánu. Musím ale přiznat, že ztráta mých loajálních mužů mě tak trošku jako nepotěšila, ale hoď se s tím jak vypořádám. A nahradění této ztráty nebude jednoduchý, musím volit moudře. Protože plaga reflektuje jako tu, jako to, víte co, vy víte co to, já vím co to znamená, jenom jak jsem říkal v češtině. Jako to, jako vnitřní tento noc jejich hostitelů. Pokud to vyberu špatně, jak by mě mohli zradit. Potřebuju svědomí, potřebuju muže, který se mě zapřísáhnou a zapřísáhnou mě jejich věrnost. Svoji lekci jsem se už poučil, když mě zradil Sera. Luis, no, už tuhle chybu opakovat znova nebudu. Tohle je důležitá nadcházející hodina a nedovolím, aby mě někdo stál v cestě. A tak to se vše poznalo na Kennedyho, hele. Spíš musím říct, že zatím teda věci stály v cestě mě, jo. Nepřipadám si, že já bych mohl stál v cestě ostatních, ale ostatním, ale tak víte jak. What's the news on our friend Leon? He's not making it easy. The sample? Sadler's got it. It seems he sniffed out our little game.
Já budu úplně upřímný a pořád nikdy nevím, co má Ida za lobem, jo. Já jsem se naučil užívat si její prezenci, ale jako abych nějak koumal, jo, na čí straně je. Protože ona je na naší straně, ale ve skutečnosti není na naší straně, protože předstírá, že je na naší straně, ale ona jenom předstírá, že není na naší straně a ve skutečnosti je na naší straně, aby mohla předstírat, že je na jejich straně, což jí umožní dostat se k tomu viru, aby nemusela předstírat, že je na jejich straně a mohla konečně dát najevo, že je na jejich straně, jako... Už ti jako Aidu baví tě to pořád. Baví tě to pořád, jen tak mezi náma. Když už jsem u věcí, co nebaví mě, jo. Tak pojďte. Jako co by mě bavilo, jo. Jsou ty její špionský vychytávky, jak ona má takový ty záchytný háky a tak to jako jo, jo. Ale tady ty její sice... Myslíte, že Aida má ráda Amogus? Já jsem to chtěl nějak doplnit, ale pak jsem se zastavil a víte co, některé věci je prostě lepší, když z té mojí huby nevylezou, takže já vás o to připravím. Ale ona, chtěl by to flashbangy, co? Jak jsme na tom z municí do pistole? No jako nejsme na tom z municí do pistole, no to je ten problém, jak tady na to zírám. Bože, jak já nesnáším, to je můj nejméně oblíbený typ nepřítele za celou hru. Protože oni jak jsou na zemi, tak člověk si říká, že nic nezmůžou. Jo, kul... Jo, kulový. Jo, kulový. Oni toho zmůžou extrémně hodně. A je to. No takže poprvé, co se Leona a Ida potkali, tak to bylo ve dvojce, že jo? Takže to jsme viděli v tom remakeu. A pokud to dobře chápu, tak když se viděli znova, tak to bylo až tady ve čtyřce. Takže kanonicky jsem zatím viděl všechny scény s Áďou. A furt nemám nejmenší šajnu, která bije. Přemýšlím, protože... Tady ta ksindlovačka má tu speciální optiku, tak s ní nechci moc střílet. Pokud nejde o regenerátory. Na druhou stranu, jako Leone, podívej, máme 3 broky ještě. A pak máme nějakých 114, nějakých 264 nabojů do TMPčka. Takhle možná, kdybychom chvilku nechali střílet to TMPčko, tak by to nebylo úplně na škodu. Možná přeháním s tím zdůrazňováním nedostatku munice. Bože, ty seš... V životě jsem neviděl větší parkantovinu, tahle zatracená hra. Sotva, co otevřu ty zatracené dveře. A znovu... OK. Chlape, já se pro tebe přijdu a ty uvidíš takový. Ty uvidíš takový. Sakra. OK, konečně. Dá si pěkně zabral, cucáku. Jo, jako hele, takhle úplně na rovinu, jo. Ida je definitivně takový ten typ ženský, co by se svým chlapem rozvedla. Rozešla. Jenom aby mohla zkusit, jestli on se bude snažit jí získat zpátky, jo. To je přesně ona, takže víte jak. Každá místnost kam vlezu, tam je jenom líp a líp. OK, no tak to tempečko, no. Víte co? Kam tohle, tak seš normální, kam to růcáš? Jo, to byl dokonce jediný, co jsme měli, no tak já jsem to očividně chtěl hodit Leone před sebe. O čem to mluvíš? Jako já se pokusím konzervovat tu munici, jo, ale... Víte jak, jen tak mezi náma. Tohle miluju. Že tohle z toho je něco, co vám ta hra toleruje, jo. Takhle s těma štítařema. Je absolutně brilliantní. Tohle přesně je to, co mluví na VR hraní.
že můžete řešit způsob, můžete řešit problémy způsobama, který by vám žádná jiná hra netolerovala a nerespektovala. Podle komický, že do tohle zásobníčku se vyjde nějak 150 nábojů, no? To je taky jako když v Resident Evil 5 máte tu základní pistoli a můžete ji taky vylepšit asi na 150 nábojů. Jenže ten zásobník není ani nějak dlouhý, jo. Takže si představte, že by se... 15 zbraň? Takže si představte, že tahle bouchačka by měla kapacitu 150 nábojů, jo. To jako... Víte jak, jo. OK. Dobře, ideálně pokud to půjde, tak vystřílíme to TMPčko, nebudeme ho nabíjet. A potom... ho nabijeme skrz ten kapacitní upgrade, OK? Jako, víte co, jo? Jako Resident Evil vždycky byl tak trošku svůj, jo? Resident Evil vždycky byl tak trošku ujetý, jo? Takže charakter jako je jiná, dejme tomu, jo? Ale že jí to baví. Víte, jak se lidi stěžují, že Metal Gear je komplikovaná série? Mimochodem furt absolutně netuším, kdo seš ty. Naštvaný chlápek s velkou kudlou, je mi to jasný, jo. Ale proč seš naštvaný a proč máš velkou kudlu, to nemám nejmenší šajnu. Jo, takže se zase někdo, kdo znal Leona, Leon tě znal, potom se zradil, ale ve skutečnosti jsi jenom předstíral, že tě zradil, je mi to jasný. After all, you and I both know where we come from. Jo no. To, že tady je možný během těch cutscenes si házet s těma bouchačkama, vůbec není takový protikladný vůči těm quick time eventům. Ono je dobrý, že to je extrémně tolerantní, jo, že když švihnete těma rukama někam úplně jinam, tak on to většinou uzná. No nejste vy dva normálně hotoví patrioti. Ty a to si lidi mysleli, že Obi-Wan vs. Anakin byl nejikonečnější duel ve filmové historii. I když Resident Evil je očividně hra, jo, takže co já vím. Leone, víš, že máš v inventáři asi 6 plně nabitých zbraní, jo? Já nechci nic říkat, má to něco do sebe, ale tak víš jak. Když, víte co jo, ta věc, takhle na bitkách s nožima je ta, že ten, kdo prohraje, ten umře na místě, a ten, kdo vyhraje, ten většinou umře v nemocnici, jo. Že většinou taková ta nejlepší taktika, když na vás někdo jde v reále s nožem, je prostě utíct, jo. Což pokud vážíte 130 kg jako já, je o něco komplikovanější, no. Když víte co jo? Když dojde na přežívání, tak nemusíte být nejrychlejší. Stačí jenom, když jste o něco rychlejší, než ten nejpomalejší ve vaší skupině. Furt nevím, kdo seš mimochodem. Krause. Někdy jsem tvoji talk show moc nesledoval. Maybe it's about time you told me the reason why you're here. Maybe some other time. To je to. Když víte co jo, ona si myslí, že je strašně mysteriózní, ale akorát všem leze na nervy, to je to. Enjoy the reunion with your. Kde jsi sebral moje číslo? As a matter of fact, I did. Wonderful. I wouldn't want my special guests on the island feeling unattended. Guess I'm supposed to thank you, right? Ah. I have an idea. Since you're here, why don't I introduce you to it? Ksha, padej! Padej z mého komunikátoru, Sadlera! Ksha! Ksha, ksha! Enjoy the fun. Jako jo, no, víš co, on vypadá docela staře, ale víš, jak to je s těmahle vůdcema kultu, nebo ve skutečnosti bude tak 25, Leone, víš, to je to. Ada si myslí, že je strašně cute a roztomilá, ale ve skutečnosti všem leze na nervy, to je to.
V některých ohledech mě to připomíná mě. A ona je jako ten poslední člověk, ke kterému bych chtěl být přirovnaný. Když to je to jo, zase potom musí být strašně lehký zaplácat jakýkoliv dějový škvíry a dějový takový ty plot holes, jo. Protože prostě to vysvětlíte tím, že ona jenom předstírala, že že něco zapomněla, že něco nezapomněla, že něco našla, no. Výborný. Tak jako takhle, jo. Nemůžu věřit, že jsme byli v normální naplno laboratoři v Resident Evil hře. A že potom jsme se dostali do lokace, která vypadá ještě laboratornějc než samotná laboratoř. OK, Leone. Jdeme. No, jako o čem to mluvíš, ale jako já tady nebudu skákat, jo. Jen tak mezi náma já tady sedím, takže nemůžu ani skákat. Co kdybych byl, Leone, co kdybych byl ten absolutně nejvyčuranější parchant, co kdy existoval? Leone, co kdybych byl ten absolutně největší grázel, kterýho tahle planeta, kde to je, kterýho tahle planeta kdy spatřila? Leone, já budu takový strašný hajzl, kde to je? Kde je to teleportování? OK. Hej, OK, já... Oh! Jo, prosím tě, ale zase nestojí v těch předchozích laserech, jo? Já budu ten absolutně největší gauner. Jako OK. O, díky bohu za funkční checkpoint jednou za 100 let. OK, víte co, nebudu říkat, že tohle nebylo absolutně zasloužený, jo, protože to bylo naprosto absolutně zasloužený. Může být. OK. Jak jsme na tom s časem? A tak docela se to dá, ještě 12 minut. Ne, já jsem viděl ten Resident Evil film, no, kde to s chlapíka udělalo takový ty kostičky, no, nebojte se. A popravdě nevím, jestli dřív vyšel ten film, nebo tenhle díl Resident Evil. Ani nevím, kdo to odkop... OK. Ani nevím, kdo to okopčil od koho. OK. No, jako hned, co jsem to viděl, jak jsem si říkal, jako hele, já tady nebudu skákat, jo. Protože, jako já teoreticky sebou můžu vrhnout dopředu, jo. Ale asi metr a půl ode mě je ten stůl, jo, s tím počítačem. Sakra. Takže jako víte jak, jo. OK. No, jako hele, já jsem hrál Metal Gear Solid 4, jo. Já znám tu mikrovlnkovitou chodbu a tohle vypadá podobně, ani trošku se mi to nelíbí. Pokud nevíte. Aha, co to je? Mikrovlnkovitá chodba, tak je to přesně to, jak to zní. Jo, tak tohle je můj oblíbený koridor v celý téhle hře, no. Celé normálně ještě je najdu, tak ti všechno, co mám v inventáři, nacpu do chstánu. Včetně toho raketometu, obzvlášť ten raketomet. Leone, vole. Jo, tak zase na druhou stranu, možná vím, proč si tě tak dobře platěj. A někdo má furt neproplatím, ale všechny ty zásobníky, OK? Minule jsme se bavili o tom, jestli mají investovat do tý. Do nový zasedací místnosti, nebo si koupí nový trůn pro Sadlera. Koukám, že volba byla jasná, co? Jeden obyčejný drahokam. Sadlere, ty jsi takový strašný skodoblík. Je tohle normální? No tak jako musím říct, že na Twin Trůnu to vypadalo podstatně majestátnějc než pod Twin Trůnem, hele.
jako co, díky bohu za ty dary, jako co si budeme povídat, jo. Když říkám, no, to jsou ty rozpočtové priority, no. Chtěl bych munici do pistola. Chtěl bych jí jako docela dost, ne, žena. Protože plejtva ten magnum jako záložní zbraně, to se mi jako úplně nelíbí. Malý dveře pro malou potvůrku, co? Je mě to naprosto jasný. Ty to přečtu, jo. Jenom si s tím nemusel předtím utřít zadnici, chlapa, hele. Své nálezy ohledně Plagas budu psát tady, jo. Mají různý tři charakteristiky. Jak už jsem zmiňoval předtím, tak Plagas mají tu schopnost manipulovat různý chování těch jejich hostitelů. Taky, to jsou ale sociální organismy, což znamená, že místo toho, aby žili jej samostatně, tak žijou ve perfektní sociální harmonii, ok? Takže já definitivně nejsem jako Plaga. A rozhodně se dá věřit tomu, že mají kolektivní inteligenci. Tenhle typ chování si lze taky zpozorovat mezi hmyzy, jako jsou třeba včely, anebo mravenci. Ale tenhle typ sociálního chování je málo kdy právě spatřen u parazitických organismů. Možná to je nějaký chování, který Plaga od něčeho odkoukali. Taky zjišťuju, že pokud taky se snažím zjistit, jestli tohle má nějaký charakteristiky s jejím chováním. A mají mají výjimečný adaptační schopnosti. A dokážou přežít z mnoha různých organismů tím, že si rychle dokážou vytvořit symbiotický prostředí. A tahle schopnost, když se zkombinuje s jejím sociálním chováním, jim umožňuje inteligentně interaktovat mezi jejich hostitelema, ať už je jejich hostitelský organismus jakýkoliv. A nechci moc teda přiznat, že jakou strašnou posedlost jako Plagama mám. Když zpětně na to takhle teďka koukám, jo, tak docela mě to zaslepilo před pravýma, těmi před těma opravdovýma výzkumnýma cílema Los Illuminados. A i s těmahle znalostma, že Sadler chtěl zneužít výsledků těch experimentů, jsem se od svýho výzkumu nedokázal otrhnout. Výsledkem je to, že jsem stejně tak zodpovědný za celý tenhle bordel, tak jako on je. A teď už chápu, že jsem udělal chybu, ale dokážu jejich plán zastavit sám? Oh, chudák Louis. Já jsem ho měl rád. Louis je postava, u který by mě vůbec nevadilo, kdyby se objevila v další Resident Evil hře. Víte co, když pominete takový ten malej fakt, že je mrtvej, no, takový ten malej klacík pod těma nohama, taková ta malinká překážečka. Chlape, nový upgrade, jo. Jako nový upgrade do nějakých těch předchozích zbraní? TMPčko má v sobě 111. Hele. Uděláme tohle. Získat 6 magnumových nábojů za 15 000 je docela dobrá investice. Získat za 20 000 plný zásobník do pistole, která je aktuálně prázdná, je taky dobrá investice, ok? Se mě líbí. Já koukám, ty seš na kolečkách, viď? Když koukám, jak se přisouváš a odsouváš. To jsem si za celou tu dobu nevšimnul. Pěkná plnová animace, chlapa. Co taky nachodíš, co? Se zákazníkem, jako jsem já. To víš, jo? Už stejně nemám do čeho lupnout, no, to nevadí. A nemyslím, že jsme v takovém tom bodě, kdyby na tom nějak záleželo. Wow. A ruce, prosím. Já nevím proč, vždycky jak po 20 minutách hraní, ty ruce na chvilku začnou blbnout. Říkám, ty ruce na chvilku začnou blbnout. A potom se to srovná, je to zase v pohodě. Jo, vidíte to, jo. OK. Teď nevím, proč se Leone. Jako já se nechci zase mlátit do svých rukou, jo. Včera to docela bolelo, když jsem to udělal. To je asi ten stres, no. Asi Leon nad sebou přebírá kontrolu, protože už ho to taky nebaví. A upřímně se mu vůbec nedivím.
Proč mimochodem tohle co vypadá jako lokace z Dark Souls 2? Leone, tvoje zaměstnání je Dark Souls z pracovního nasazení, víš? Výborný. Jo no. Jo, tak tohle vypadá jako sekce plná zábavy, na kterou já se nemůžu dočkat. Jako takhle jo. Většinou na první pohled z těch Resident Evil lokací poznáte, která na vás něco plánuje, jo. Ze žádných lokací to nešlo tak moc poznat, jako z týhle ty. To bože! Jo, tak takhle, okej. Okay. No tohle je ten Kentaur, no, z Falloutu New Vegas, no, mně to je jasný. Vypadáš taky úžasně teda. Okej. Nejdřív mě přišel groteský a pak jsem viděl, jak se blížíš ke mně a přijdeš extrémně děsivej. To je zajímavý, co? Jak člověk pro něco může respekt získat během vteřiny. Nažer se tohodlem z toho. Já s dovolením projdu, ale tady jsem viděl jakýsi gombík. Tenhle ne. Sakra. Já nemůžu uvěřit, že to je velký zelený tlačítko, který nejde zmáčknout. Tam je očividně tlačítko. Leone, tady je taky tlačítko. No ta. To jsem rád, že jsem nakoupil tolik munice do toho magnumu. Výborný. Jsem rád, že jako když mrkneš vokem, tak bude zase všechno jako spláknutá do hajzlu, že jo? S dovolením! Okej. Okay. Jo. A viděl jsem tři takové lepší věci, takže Leone, doufám, že jsi připravený tohle co svinstvo udělat ještě dvakrát nebo třikrát. To nespadl s náma, že ne? Okej. Okay. Už jsem chtěl říct. No tak jako, okej. Okay. Chtěl jsem říct, že nevím, jestli je dobře nebo špatně, že se to za náma zavřelo. Začínám si typovat, že to je docela špatně, jo. Použiju svoje redukční schopnosti. Jedna, okej, okay, takže jsou zase dvě. Naval. Co? Můžeš je říct, co děláš? Druhá. Okej, dělej. Taky bys mohl mimochodem, máš BSA její bullshit trénink, ne? Nemohl bys prostě přeskočit přes tohle sto? O čo tě platěj? Jo, mimochodem líbí se mě, jak na to mám 20 vteřin, no, protože už takhle to není extrémně stresuplný, že jo? Proč bych na to neměl 20 vteřin? Proč bych na to měl neomezený množství času, když na to můžu mít 20 vteřin? To je v pohodě, to není vůbec jako, že bych tady sral na tu židli, strachy už teďka. Okej, okay. No výborný, no, to je taky koridor plný srandy a zábavy a švandy. Jsem rád, že jsi přinesl suvenýr mimochodem. Tohle svinstvo si nech pro někoho, kdo po něj stojí. Okej, okay, tlačítka. Tlačítka, ale ne. Ale ne. Okej, dělej. A TMPčko, 50 nábojů, magnum, bez nábojů. Tak já ho nabiju, no. I když to právě nebyla strategie, kterou jsem chtěl právě s tím magnumem použít. Celá ta strategie právě spočívala v tom ho nenabíjet, jo, ale tak víte co. Zoufalá situace ještě zoufalejší řešení, to si budeme nalhávat. Není to celý o tom, že celá ta hra, celá ta naše cesta Leone je o tom, že to jsou zoufalé situace, zoufalejší řešení? 30 minut. Jako také absolutně nejlepší... Ty jo, Ada by záviděla, chlape. Jako také absolutně nejlepší možná chvíle na to, aby mě vypršely ty stopky. Okej, okay, děkuju. Tohle si vážím.
Jakákoliv výbava je dobrá výbava. Jsem zrovna nabil ten Magnum a nechte mě hádat. Za rohem bude pan obchodník, co? Je to naprosto jasný, no. Já přesně vím, jak tady ty zlozvyky fungujou. Na druhou stranu, kdyby u sebe měl aspoň ten... Ne. Víte co? OK, beru to zpátky. Jsem rád, že jsem ten Magnum nabil. Byla to nejspíš ta nejlepší volba, co jsem kdy udělal. Měj se. S bolem, tu cáku. Jo. Já jsem tady. Můžu tě tady zavřít? Protože to by mě udělalo radost. Nemyslím, že to k něčemu pospěje. Ale musím říct, že radost by mě to... S dovolením, kde je moje mříž? Mříž? Haló? Haló? To OK. Tak já jsem si tak radoval, že ho tam hajzla zavřu. Kde je blbej idiot? Tomíku, možná tě to bude překapovat, ale blbej idiot seš tady aktuálně ty. Jo, takže. Nechtěl bys prosím tě to samý udělat s touhle mříží. Výborný. Jako já přiznám, jo, že úplně můj první pucel instinkt byl ho zavřít do té chodby. Protože takhle původně, nebo takhle podobně, fungoval boss fight v Resident Evil 5 s tou pecí, jo. Tak jsem říkal, hele čeče, oni se nechali inspirovat tím Resident Evil 4, no ono kulový, jo. Ono jako mříže, nemříže. Tomuhle chlapíkovi, to je tak nějak úplně jedno. No, já nevím, jestli to je jako Gonark v Half-Lifeu jedničce, že mu musíte udělat dost poškození. A on přejde do další sekce potom, nebo jak? Protože jako kamaráde, lákat tě. A stát u tým říže, než si ji uráčíš rozbít. To se mě taky teda nechce. Oh, bože, Leone, proč si musíš vybrat? Na tyhle ty eskapády. Ty absolutně nejdezolátnější místa, který naše planeta kdy spatřila. Nemůžeš jednou proti těm teroristům bojovat třeba v nějakým pěkným letním rezortu. Bioteroristům, sorry, já vím, že to je rozdíl. Určitě tě štve, když všichni náplň tvojí práce takhle zjednodušujou. Že místo bioteroristů předpokládají, že bojuješ jenom s úplně nudnýma, obyčejnýma teroristama. Teď jsem chtěl říct, jestli na něj zamířím a zjistím, že celou dobu stačilo jenom rozstřelit pár parazitů, tak budu strašně naštvaný. OK. Střelení do háku řešením není. Dobrý vědět. Tak jsme se aspoň něco přiučili. Čemu nám to bude, nemám absolutně nejmenší šajnu. Jednou rukou. To čím víš, viď? Jako nejhorší je, že... Okay. Nejhorší je, že nemám nejmenší šajnu, jestli tě stačí upyžlat, nebo jestli fakt musím udělat něco jiného. Ty hajzle. Leone, vole, opovaj se umřít. Leone, jestli umřeš, já budu tak strašně naštvaný, že tě regulérně zabiju. Co bych dal za tu munici do té brokovnice, s tou se tak dobře střílí. Koukej, toho nechat, OK? Jako podívej, jo, pokud na to dojde. Já ty munice do toho TMPčka nemám málo, přijďte plíčku. Jenom nechci, abych jí tady celou vystřílel. A za minutu a půl zjistil, že stačilo někde zmáčknout nějaký čudlík, který jsem doteď přehlídnul, jo.
Jako kdybys třeba vylez na druhé straně a zničil tu bránu. Byla by to docela paráda, věříš? Protože jako já jsem mu k té bráně nalákal několikrát a moc ho jako nevábí. Furt netuším, co čekám, že by střelení do toho háku dělalo. Jako Leone, je pravda, že máme ten zatracený raketomet a už ho v tom zatraceném inventáři nosíme zatracenou polovinu hry, jo. Možná přece jenom dřív nebo později by bylo na času taky zužitkovat. OK, dobře. Chápu. OK, já jsem si nebyl jistý. Protože ta utíkací sekvence... Protože ta utíkací sekvence v těch zavěšených přívěsech, tam jak jsme mačkali teďka ty gombíky, nevypadala... Ty vedeš kam? Nevypadala jako sekce, kde je možný ho zabít. Tak jsem čekal, že to stejný platí o téhle sekci. A že je potřeba udělat něco s tím tunelem, jo. Takže místo toho, abych do něj prostě střílel, tak jsem váhavě Jo, aha! Jo, tak to je ten stejný hák. Takže my jsme odsaď se přehoupli sem. A potom jsme byli uvězněni tady a ono se to otevřelo zpátky, když jsme ho zabili, jasně, OK, už chápu. Takže jsem furt tak váhavě do něj jako střílel, že třeba se něco stane. Na druhou stranu jsem do něj ale moc střílet nechtěl, protože třeba to k ničemu nepovede, jo, takže to byl takový dost jako posfight plný nejistoty. Nebyl jsem si úplně jistý, co po mně tady tahle videohra chtěla. No jako počkej, do militantního tábora, anebo... Tam. Jo počkej! Jako úplně zpátky na druhou stranu? Myslíš, že tam budou nějaký věci, ne? No, hele, taky nemusíš stát tak stoicky, jo. Můžeš se třeba opřít, můžeš si udělat nějaký pohodlí, hele. Vidíš to? To, že trpíš většinu své cesty, neznamená, že musíš doslova trpět 100% času, jo. Během tvojí mise. Když se na chvilku posadíš, nebo se opřeš tady o to zábradlí, jo. Ale... Anegenová ti to maximálně... strhne z platu za flákání, jo. Leone, podívej. Tvůj plat už je takhle pod bodem mrazu za všechny ty zahozený zásobníky, jo. A může být? No tak. Nedívejte se na můj Atoše, Case, OK? Stydím se za něj. Stydím se za něj, ale zároveň s tím odmítám cokoliv udělat. Story of my life. Jako být chvilku na povrchu by nebylo úplně nejhorší, tak mezi náma. OK. To není úplně na povrchu, ale je to něco. Je tady nějaká barva, ne jenom tmavý, šedý, hnusný šutry. Nevím, co si o tom myslet. Nevím, jestli to je dobrý nebo špatný, ale je to nějaký. Jo tak, chlapi. Tohle vůči vám. Nebylo ani v nejmenším fér. Já jsem si právě říkal, když byla teďka ta cutscéna, kde on bojoval s tím Janem Krausem. Že ten jeho nůž vypadal noble. A to nebyl jeho nůž, jo, to byl nůž tamtoho neřáda. No tak. Nic. Jo, tak já tady lačím po zásobách a v tom barelu není nic. To je ta největší kravina, kterou jsem kdy slyšel. Čeče, míření přes ty mířidla je tak těžký. Jako seriózně... Ta střelba od boku je tak mnohem jednodušší. Hry vám pořád říkají, hele vole, zaměř tím pravým tlačítkem, ty blbý idioté. Jinak z toho AKčka... Na půl metru netrfíš ani 100 dolů. Jo, jak mnohem jednodušší je prostě střílet od boku, je to nehorázný. Protože když člověk zírá do těch mířidel, tak ty mířidla jako takový mu blokují výhled, že jo? OK, tam se mě nechce. Díky. Ale nebudu mít na výběr, je mě to naprosto jasný. Ha.
Tak co, Leone, rozjí máš rád? Jaký fajn den to byl. Když jsme jenom na začátku jeli s těma dvouma švihlejma poldama, jak jeden z nich močil do té lávy, nebo co to tam dělal. Ty první známce potíží se na nás vykašlali. To je docela based, víš to? To je docela založený. Díky. Tak jsme na tom. Ty co, ta 620, OK? Jako taky nevím, jak by se, jako taky nevím, jak by se do tohle zásobníku vyšlo 30 nábojů, jo, ale tak videohry, no. To si budem, hej, to si budem nalhávat. Jo, Leone, budeš mi chybět. Protože jediná další hra, kterou s tebou znám, je Resident Evil 6 a kuch, je spousta věcí na tom, OK, je spousta věcí na tomhle světě, co bych dělal radši, než znova hrál Resident Evil 6. Když to byla taky tak absolutně nehorázně dlouhá hra. My jsme někdy si s Barnem, s Rablem hráli na kanále. To má snad 50 epizod ta série. Ono to mělo snad 3 kampaně. A každá z těch kampaní byla o dílce Resident Evil 8. No a ono to je sice hezký, jo, že to má trojnásobně tolik v obsahu. Problém je, že každá z těch kampaní nebyla ani třetinově tak dobrá, jako byla kampaně Resident Evil 8, jo, takže... Ono to je potom docela takový jako blbý dilema. A jak se ukázalo, jak ten starý Chris Sadler mě tam to skočil. Ačkoliv jsem, no tohle je ten Nobel nůž, no, s tím háďátkem. Ačkoliv se mě podařilo uníst Amandu, tak jsem tohle pocítil, když mě ten Sadler jako tak úplně nezasvětil do toho, co se tady děje. Vzhledem k těmhle okolnostem jsem ale neměl žádnou alternativu a musel jsem požádat jí o asistenci. Možná věděla, že takhle to dopadne už od začátku. Hádám, že její ultimátní cíl se možná liší od toho Veskrova a od toho mýho. A tohle je ta perfektní příležitost na toto zjistit. Až se zbavím Leona a získám ten vzorek, tak jí dám do pytle na těla společně s Leonem a oboje pošlu Veskrovi. Já furt nevím... Chris, já furt nemůžu věřit, že Wesker zabijete tím, že on stojí v sobce, křičí na Chrise a Chris a Sheva ho střelí raketometem. O čem to mluvíš? Já miluji Resident Evil a já miluji, jak to je ta nejdeblnější série na světě, co kdy existovala. Dost si v tom jako libuju. Hele, upgrade kapacitu na Brokovnici. To je 11 broků zadarmo. A to by mohlo stačit. To s dovolením jako to je osejvátkuju nějak. Časem jsme na tom, dejme tomu, dá se to. 16 minut myslím ještě máme. Okej. Tak jako čekal jsem pod tím povrchem horší věce, jako ne, že ne. Nevím, jestli zrovna, že to přečilo moje očekávání, je ten dobrý pojem, ale moje očekávání byly značně horšího rázu. Jsem si tím nožem chtěl jako drsňácky nadhodit, jo? Ne si ho hodit za záda. To kdyby tam zrovna stála Aida. Výborný. Když tam bylo napsané, že tohle je Krauserova pevnost, jo? A tak jsem nečekal, že to bude pevnost, která zažila pád Říma. No dobře, Leone. No dobře. Víš co? Jak dobře máme bez ty Amandy. Jenom ty. Tvůj nožík. Pár granátů. Vidíš, s granátama mě nenapadlo. Psi. Leone, platí tomu nejlepšímu, což ten nejlepší člověk pro tuhle práci, protože nikdo švihlej o něco míň než ty by na tohle neměl nervy teda.
Tak jo. Tak do Krausovy pevnosti.